Kdo to může být? To je Šunda, ne? Dobrý den. To půjde do filmu. My děláme nový film, Mumie se vrací. Víš to letní muž, Mumie se vrací trojka. No, nekáže dolů. Ujďte to na trojku. To je dobrý. Dobrý. Máme padá ti to z rozkroku. Kurva, píček. Už to jinak, vole. Takový Aladin, ne? Tento Aladin. Ty ruce. Pojď. To je vandal. To víš. No ale tady to dáme do toho videa, že jdeme nová. Dáme to na FB. Ještě vole, rychle k silnici. Jo. To nedáš, to tam neprojdeš, vole. Jo, projde. Já ještě budu mávat, vole, přitom. Vole, už máš málo toaleťáků. Smotek ho konečnej, ty jsi tam dobrý. Jak dlouho můžem točit? Asi hodinu. Je tady Narek Vardarian a s ním Mumie MC Havana TikTok, vole. Že jo, TikToku. Si píš, kámo. Jak mu to spadlo do huby. Dobrý. Hlavně, když budete navigovat přesto vidím, vole, tak na zem. Pojď, vole. Ty debile, dej mi ten toaleťák do ruky. Ne, vem si ho, prosím tě. Ty vole, to bude něco aká, jako něco takovýhodleho. Šunda se neumí, už si prdel. Ne, dokážu, vole, toto vzniklo při tom, když se Narkovi chtělo vystřelit. Když se Narek nasral. A posral. Ne, já jsem se neposral, vole. Já jsem potřeboval na záchod a Šundu, mě napadl takovýhle krutopřísnej plán. Šunda, musíš se vidět, ty vado. Tak na to, jak na ně budu mávat, jo. Jo, počkej. Mumie pak chci. Číslo 1. Ne, to nikdo není. Nikdo tě neuvidí, vole. Tamhle si to zasrá, tamhle. Jo, v pohodě. Můj miláček. Pořádně ukázal, že dobrý byl. Pořádně zuby žvejkačka Šunda. Teda Mumie. Mám plive kameny, chudák. Žvejky na ten Šunda. Ten toaleťák. Ne, vole, se natáčíme. Jo, dobře. Ten film má mít půl hodiny. Kolik to má? Jo, rání. Hej, vole, omotej mu to kolem držky. No. 3 minuty to má. Počkej ještě na nádraží mu to omotám. To je vocas. To je vocas, vole. Hej, kde nám to jede? Nevím. Hej, necháme tady Šundu, ne? Takový vole, teď se střídají. Vole, pak mi tohle to pošleš, Šunda. A teď to... Jo. Jo. To je Šundaman. To je Šundaman, to je Šundaman, yeah. Největší Mumie. Jo, kolik. No. Šunda si neumí vyčrapnout. Šunda si neumí si prdel. Koukej, jak se scházejí ty lidi. Ty vtipky. Jak budu. Doufám, že nepotkáme Simona. Ten by tě zabil, vole. Hej, tu padají kousky. Tam vidíme, to bude stoláčníka. Ale už mu padají. Pokažte, ne. Ty to si ztratil Šunda, vole, to byla asi noha. Ty vole, kurva. Já se rozpadám. Chudáku. Nebudu. Já, jde to pyramida.